Ahoj Samaky a vítám se dalšího videjka takhle před Vánocema tady s Vendou. Čus. Dneska tady máme něco podobného, jako jestli si vzpomínáte, vy asi ne, ale za nás mladých časů, když to tak blbě řeknu, jelo strašně Slytherio, tak tady máme Snowball, jo, ono jako to nejde tak dobře říct, jako je Slytherio, ale něco podobného děláme tady, nebo zválíme naše sněhové koule, snažíme se ostatních dostat pryč, nebo strčit je pryč, chápeme se, prostě dostat z této platformy. Ještě jsme to teda sice nehráli, ale teďka uvidíme, jak se to obecně hraje, protože takhle z pohledu, když na někoho koukáte, tak to zrovna dvakrát jako nevidíte. Máme žlutou, jako máš ty. Jo, oranžovou, teda fialovou. O, někoho jsem odhodil! Ty krásně, někdo mě chtěl odhodit teďka úplně, ježišmarja. No, hlavní je o to jde, že vlastně ta věc pod náma, ta podlaha, vlastně ona se... Mizí. Bude mizet za chvilku, jo, takže si musíme dávat na to jako celkem pozor na to, aby jsme nechcípli a makiáru proti době, čau. Ne, snažit se asi být furt uprostřed, protože ono to celkem, no tak to jsem zblázil, ne? To jsem byl já, no, pardon. Musíš být buď ve prostřed, anebo prostě se snažit vyhazovat lidi prostě na těch rohách, že jo. Což, ne, kurňa, kde mě schodil! Vůbec o ničem nevím. Makino! Jako vážně. Tak ty jsi běžel proti někomu, tak jsem tě z toho chodila, no? Ty zmetku, ty jsi toho takhle využila. Malinko. Dobrý, no. Malinko, ano, to je pravda. Teďka děláš body, jasusu. Ale jako teďka jsem vyhodila dalšího týpka. No, vypadá to fajnově, že prostě, že musíš se snažit takhle někoho vyhodit. Jo. Ježišmarja, tady už taky nemůžu být, pomalu. To je teďka, ježiš, jaký napínuji, teda škoda, že tam není nějaký zvuk, protože neslyším absolutně žádný zvuky, že by tam byly. Což mám zaplý, jakože normálně jako zvuky klasický už mám zaplý, ale nic neslyším. S týpkem. Dej ho, vyhoď ho. Šup na už, ale. He. Maky, to zvládneš, dělej. To si děláš srandu? Ty vogo, takhle na poslední chvíli toho využil, ale přitom neměl tak velkou kouli, jako by mě měla tak daleko odstrčit, ale nevadí. Příště to napravím. Dobře. Jo, aha, tak on taky ten kluk má 13 vinů. Aha. Ten už ví, jak to má udělat. Tak příště nechoď po mně, příště běž rovnou po něm a spojíme se proti němu, kdyby náhodou, dobře, jo? Beru to teďka za slovo, že jdeme proti němu. Jo, a pak já půjdu proti tobě, co? Ne, jdeme po něm. On, ty vogo, tak teďka mě jde úplně totálně málem od to. Já nevím, jak on vypadá, to je to nejhorší. Tady, víš? Tady, má světlou kouli, takovou svítivě modrou. Okej. Ale už je nějaká holka odpadla, dobrý. Týpka jsem odhodil teďko, nevím, jakýho týpka. No, ty vogo, tak teďka se mi nedaří vůbec udělat kouli, protože vždycky do někoho strčím, jak nejsem jakoby na kraji, že jo? Jo, no, počkej, holko, vypadni, tak holka je venku, dobrý, tak. Kde je ten týpek, teď ten ve prostřed, ne? Teď to ten. Jo, přesně, promiň! Ježišmarja. Je chaos úplnej. Ten to je. Ano, je to takový teďka z každý strany. No taky tak. Z každý strany tě to prostě něco dostane. Jo, no. Ne, popováš se, nic takovýho. Dobrý, tak holku, vyhodil jsem, nevyhodil. Kurňa, taková škoda, mám hlavu venku. Já se furt snažím na toho kluka, ale on prostě ani nikam jako až tak daleko jako nebo letí. Já jsem tě zachránil. Hugo, dík. Dobrý, tak, ale aha, kousek. Už to jde pryč, jo, už to jde pryč ty věci, běž, jo, muž. Takže dávej si pozor. Muž, vyfuš. Vyfuš? Vyfuš. To co je za slovo, prosím? Vyfuš. Jo, dostal jsem ho dolů. Vy nemůžete ani skákat, tak to je taky blbý, že se tomu... To je na prd, no. Nechoď ke mně, ne, my půjdeme jako poslední dva, jo, nejdřív tu holku, jo. Ne! Já tě pomstím. Ty zmetku, seš první, jo? Já tě pomstila, ale zase jako ber to tak, jo. Já proti tobě nešla, ale pomstila jsem tě. To je tu super, holku no. Jsem schodila s radostí a sladkostí a s čímkoliv. Sladkostí? Prostě, jo, ticho. Prostě dali jsme to. Je, tady radikál, hele, připojil se. Tak budem dělat s ním koule. Ne, budeme proti němu. Budem dělat koule proti němu. Jednoduše název videa Venmaki Team versus Radikal. Venmaki koule proti Radikalovi. Ano, přesně tak. Kde je Radikal? On má zelenou jedinej.
Tak naproti němu? No, vždyť jsem tam šla, ale někdo mě schodil. Dobře, dobře, já to teda teďko tahám tu kouli a jdeme přímo proti němu, jo? Tak a díky, že jsi to schodila. Hele, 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 kdo je venku? Já taky, kurňa! Kdo je venku? Sakra, já taky na to. Ne, ne. Já jsem ještě napsal do chatu, že muhahahaha. Mu. Ale tím pádem jsem... mi teďka drž palce. Dobře, budu si držet palce, ale já jsem taky mrtvej, no, nikdo mě schodil. Zmetek jeden. Cože? Co? No, no Radek říkal, že prej nedostanu dárečky. To je takový to, když prostě někdo vidí a chce využít té situace, že prostě jdeš proti někomu, že jo? No jasně. Takový to jednou ránou dvě mouchy. Jo, v podstatě. Takže Maki, držím ti palce, dělej. No, teď mi přijde, že jsou takový agresivní. No, Maki je agresivní, to máš pravdu. Ale teďka jsem jednoho týpka schodila a jeden spadnul. A očividně asi sám, nevím, to jsem zrovna tak neviděla. No tak, ale už je schoď, už. Nejde už, to, nejde to. Už není normální, ale no jedna... vidíš. Ne, tak ty máš teď štěstí, jak svět. Šup, schodí, schodí, no tak, ježiš. Ježiš, udělej si tu kouli obří, no vidíš. Mám to, dva viny. No, dobrý, to dva, ale pozor, to je za sebou, jo? No, no, pravda, pravda. Dobrý. Dobrý. Prej, že Dave, dostanu dárečky a radikál, ano, ale on nie. Tak teďka, dík, no. Teďka jsi to pěkně posral. Ale jako jo. jako... Jo. Ježiš prej, a dost, jak to, že Maki furt vyhrává, ale jak vyhrává, jako, že furt? Vyhrává s měkkým i, ale, ježiši, prosím, aspoň to lidi pište normálně ja, čestky. Jej, pravopis. Jo, no to je hrůza. Ve vyjmenovaných slovech. Ne! To už není možný, někdo to fakt jenom jde po mně, bože můj. To už po mně jde tady nějaká typka. Ty vogo. To už není vtipný tohleto. Obří, já, to byla naše. Radikál taky umřel. Ryb. Začala na nová hra a já ještě nespolkla prášek, sakra. A já jsem vyhodil už Radikala. Já vím, že on je super. Určitě nadšený, že nemusí hrát. Kdo by sakra nebyl? Viď? Jako ne, že ne, ale tady čekat prostě na další hru, než vlastně se ti uvolní místo, tak jako taky nechceš. No to ne, no. Vypadni, vypadni týpku. Schoď ho, schoď ho. Ne! Toho týpka schoď, Maki. Jaký jo? No co tam přímo před tebou napravo, teďko, ten zelený. Jo, jdem se na něj spojit, nebo na tu holku, na koho dáme? Tu holku. Hop, hop, spadni, no tak. Spadni. Teď jsme se docela jako se držíme, viď? Jo, jo, jo. Dobrý. Kurňa, týpek mi to taky teďko tady zkazil. Odpál. Odpál, no, ti když říkám. Tak vezme, když někoho odpálíš, tak mu zkazíš tu kouli. Jo, to je pravda, no. Což je docela občas jako i na prd. A holka je venku, tak už jen ten kluk, Maki, pojď. Jdu za ním. Je venku. Yes, takže už jenom my dva. Takže už jenom my dva. Tak, Maki, a odpal. Tak odpal. Odpal, op. I... No tak, ale odpal, ti říkám. Jak si to jako představuješ? Jsi nervózní? Jak si to jako představuješ tohleto? Jsi nervózní? A co ty? Co ty? Ne. No čus? Tak! Kurňa! Sladké vítězství. No, tak když už máme tři viny, tak zvládám i čtvrtý. Já myslím, že ne už. To už, myslíš to už si, není, že ne, jo? Už to není v tvých silách, bych já řekl. Já si myslím, hala. Že teďka už se proti mně spolčí, že se jim to nelíbí, víš? Radikál se proti mně spolčil. Radikál už jde po mně, to je vidět, jak jde přímo jdu proti mně. Jdu tady po Daveovi. OK. Tak to bude v pohodě, to bude v pohodě. Já ti říkám, že to zvládnem. My půjdeme Maki proti Radikálovi a pak proti všem, jo? Já jdu tady proti Daveovi. Dobře, jenom proti němu? Jo. Jsem taková dobrá, ta dobrá. Otravující moucha, která prostě jde jenom za jedním člověkem. Otravující moucha? Ježiši. OK, to nějak dáme, to nějak dáme. Počkej, Radikál už je dole. A, schodíme ho? Tak ne, škoda. Už byl skoro dole. Kdo? No Dave, ne? Jo, jasný, já jsem tě neviděla, teď já nevím, jakou máš kou. Jo, to jsem nechtěl! Teďka si říkám, že určitě jsi to nechtěl, ale myslím si, že tě to strašně hřeje, že jsi mě schodil. Malinko, jenom malinko. Já si to myslela.
Koho by to nehřál? Ne, kurňa! Očividně, Radek je mega naštvaný, že spadnul. A byl to Dave, ano, gratuluji. Proto si na závěr dáme ještě jednu hru, protože dáme šanci i Radekovi a Vaškovi, protože oni ani jeden ještě nevyhrálo. Což je možná smutný. No to je mega smutný. Tak, krása, tyjo, teďka to dostávám ani ze všech stran. Jinak vlastně na tuhletu hru máš určitý počet sekund, kdy můžeš hrát. Momentálně je to nějakých 107. Koukám. Což je taky hustý. Dejte spadni. Já jsem chtěl Radekala přímo instantně vyhodit, teďko chudák mám, fakt jako vypadl. Dobře, hele, půjdeme proti všem, a ne proti Radekalovi, jo? To zvládnem. Ne! Radekale, opláš se! On jde proti mě fakt instantně proti mě jenom. Je to vidět, jak on furt chodí kolem mě. Hej, umíte si představit, kdyby takováhle hra byla jako v realitě, tak jak úplně prostě proti sobě jdou. Jak všichni by chcípli potom. No. Hej, teďka se celkem držíte, což je až neuvěřitelné. Celkem taky čumím, že jako to neumíráme. Hele, pojď tady tohohle týpka, pojď, ne, pojď, vypadni, tak, dobrý, jeden je down. Ne, Radekale, já tě zabiju! Pojď spod taky! A Dave to vyhrál. Gratuluji po druhé a já doufám, že se vám to líbilo. Mně se líbilo, jak tomu kluci spadli oba dva spolu. Jako dvě siamská dvojčata, které byly od sebe. A já doufám, že se vám to líbilo. My se uvidíme u dalšího videa. Dave vůbec nevadí, bylo to dobrý s tebou soupeřit. Aspoň konečně nějaký dobrý soupeř proti mně. Takže tak, mějte se krásně a čus. Čus.